Ve čtvrtek 7. listopadu byla v muzeu Boskovicka zahájena výstava o vzniku a působení čtenářského spolku Velen. Výstavu s názvem K zdaru obce a k slávě vlasti jsme připravili ke 150. výročí založení čtenářského spolku Velen v Boskovicích. Ten název jsme převzali ze stuhy spolkového praporu. Vlastně v letech 1860 až 1863 vzniklo na Moravě přes 40 spolků kulturních, převážně čtenářských. Založení spolku Velen v Boskovicích potom předcházelo působení boskovického kaplana pátera Libora Šolce, který jsem přišel jako na první své působiště z olomouckého semináře. Z olomouckého semináře si přinesl zkušenost knihovníka ve slovanské knihovně, která byla zaměřená na národní jazykově českou literaturu. Zde v Boskovicích pravděpodobně založil nebo spolupůsobil u založení školní knihovny v chlapecké škole, kde je doloženo, že už na jaře roku 1862 půjčoval knihy veřejnosti. K samotnému založení spolku došlo v druhé polovině roku 1863. Předsedou spolku v nepřítomnosti byl zvolen boskovický rodák, působící ve Vídni, Petr Bílka, který spolek potom dlouhodobě podporoval finančními dary nebo předplatným novin, časopisů a knih. Nicméně, třeba že vzdálen jsem, mysl moje bude vždy při vás, a budu hledět ti, seč budu, přičiňovat ti se k tomu, aby spolek čtenářský otcovského mého města, mě nad jiné drahého, stále se zveleboval a prospíval. Členové spolku se věnovali zpočátku pouze půjčování knih jejich četbě. Později svoji činnost rozšířili i na zpěv a později i na ochotnické divadlo. Na přelomu 19. a 20. století potom činnost spolku začala ochabovat a oficiálně byla činnost spolku ukončena ve 20. letech 20. století. Spolek zde v Boskovicích však svým více než 60-letým působením zanechal nesmazatelnou stopu. Která knížka u vás v knihovně se půjčuje nejvíc? Dospělí si teď půjčují hodně severské detektivky, potom se půjčuje moc doporučená četba. No a děti tak ti čtou teď různé upíří ságy, knížky o dinosaurech a detektivní příběhy. Když jste byla malá, četla jste ráda? Ano, když jsem se naučila číst, tak jsem velice ráda četla. Chodila jsem později i do knihovny městské a zúčastňovala jsem se i různých soutěží. Když mě to dovolí trošku čas, tak si ráda přečtu hlavně historické knížky nebo i třeba detektivky. Jaká je vaše oblíbená knížka? Tak mám ráda staré knížky, třeba Odbožený Němcové, Babičku a Divou báru, povídky staré nebo pohádky, když čtu od ní. Pro boskovickou televizi Magdalena Krištofová z kroužku mladých reportérů. Pro BTV Jaroslav Parman.